Jedna z nejtemnějších nocí v dějinách Československa z 20. na 21. srpna 1968. Z ruzyňského letiště, stejně jako od severních hranic Československa, se však řítí do Prahy další a další tanky pěti takzvaně spřátelených zemí. Je toto z hlediska práva vůbec možné? Avšak Sověti a jejich spojenci se, jak se později ukazuje, neštítí ničeho. Pamatuju ten čas, bylo to před lety, pamatuju ten čas. Pamatuju ten čas, tanky a rakety, pamatuju ten čas. Pamatuju ty roky, totalita, nesvoboda. Západní svět, světelný roky vzdálej.